Takže čaute lidi, tady jsem já Leon, tady moje segla Meliska a dnes vám zaspíváme, jak tady ta Meliska bude zpívat tum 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 sahu. Ne, labubu. Tak dokonce labubu. Jo. Takže můžeme jít na to? Jo. Jdeme na to. Tum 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 sahu, ta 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 tu, ni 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 nun, a ni ni nun, di la ya, okalelo okala, cappuccino bananina chinoa, si balene babalene kuceri, tipito patapatipa, ayo yo ye, atun tun tun sahu, ta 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 sahu, ni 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 nun, a ni ni nun, di la ya, okalelo okala, iskala esa. No tak tady to už neumím. A teďka nám zaspívá labubu, takže můžeme jít na to. La pupu, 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 la pupu. Co se neš? Tak, tady to, nevím, co uděláme s tím, ale to nevadí. Takže nezapomeňte dát odběr, Pakat, zvoneček pakat, a like. pakat. Takže čau.